Get! I was born in a small town called Čáslav, a town of a size, I would say, like that skyscraper over there. Strašně jsme nadávali na ty české filmy, které se tenkrát dělali. To byla naprostá nuda. Just to seeing real people, real faces on the screen. Film Forman versus Forman je portrét Miloše Formana vyprávěný jím samým. Nebylo možné s ním natáčet, ale byl naživu, věděl o tom, že film připravujeme, takže jsme se rozhodli udělat film čistě vlastně z dostupných archivů. Dlouze jsme uvažovali o tom, jak film nazvat. Nakonec byla shoda na názvu Forman versus Forman, protože je Forman český, Forman americký, Forman vítězící, Forman outsider. A všechny tyhle podoby v životě Miloše Formana se objevují. Jak Miloš Forman, tak můj děda Jose Svoboda, oba jsou čáslavští rodáci. Dokonce se znali, protože spolu i spolupracovali. Děda spolupracoval na filmu Amadeus. Ten film je jedna z možností, jak uchovávat tu paměť a vystřit nebo upozorňovat na to, že předkové tady byli a že tady zanechali nějakou cestu. Wow. Personally felt like Salieri. Envying Bergman, envying Fellini, envying Antonioni. Pro mě je ta dnešní projekce hrozně sentimentální, protože část mojí rodiny žila v Třemošnici, kousek od Čáslavy, a vždycky jsme Čáslaví projížděli a mně se tady hrozně líbilo. Bylo to dojemné, protože to byla projekce ve městě, kde se narodil, kde tady prožil dětství, a hlavně si myslím, že to město měl strašně rád. I do posledních let svého života tohle město miloval. Já jsem nadšená. Já pana Formana samozřejmě miluju, ty filmy, co jsem viděla, tak můžu je vidět 10krát a pořád se chechtám. Ta lidskost, ta pravdivost, upřímnost, ta je jedinečná a dá se na ní koukat do skonání světa. Pro mě tam bylo v tom filmu velice silné, když Miloš Forman říkal, že Československo, nebo pak i Česká republika, je země, která je na papíře svobodná, ale že vlastně tu svobodu musíme také hledat sami v sobě. For me, it's real life. I lived there. Communist party was my big nurse telling me what to do, what to say, what not to say, what not to do, what, you know, things like that. So I knew what this was about. My jsme tímto filmem odstartovali projekt Formanova Čáslav, protože myslíme, že nejde jenom o to, že Miloš Forman je čáslavský rodák, a my bychom mohli se možná lacino přihlásit k jeho jménu slávě, ale pokud chceme mít tu značku Formanova Čáslav, tak bychom se především měli hlásit k odkazu jeho díla, k jeho tvorbě, k jeho zásadám, které v životě ctil, respektoval. Mezi to určitě patří svoboda, pravda, právo. Já bych si hrozně přála, aby na diváky zapůsobilo to, co zapůsobilo na mě, takové poselství Miloše Formana: nikdy se nevzdávat, prostě vždycky bojovat až do konce. Chceme, aby se v odkazu Miloše Formana zde konaly i besedy, aby se lidé scházeli a vlastně na důležitá společenská témata spolu diskutovali, tříbili názory. A tím se kultivovala ta občanská společnost, abychom se slyšeli, abychom si naslouchali, abychom vzájemně respektovali i názor druhého, a tím se někam společně posouvali.